Jak málo hrozilo, abyste se upil k smrti? No, myslím si, že mnoho asi ne, protože ta potřeba v některých chvílích už byla opravdu téměř na hraně. Jak já už jsem několikrát zmínil, dělal jsem to opravdu teda na doraz. Ale mám pocit, že jsem to nebyl já. Bylo to něco, co mě prostě ovládalo, co dodnes nejsem schopen vysvětlit. Takže dodnes se vlastně toho stínu, který vás dovedl na opravdu mez té propasti, tak ho neumíte uchopit nebo pojmenovat. Co to bylo? Já nechápu stejně, jak jsem z toho vystoupil, nebo se mi podařilo vystoupit díky tedy pomoci mnoha lidí a terapeutů, lékařů v mém okolí. Jak jsem se vlastně do toho dostal? Ten skluz dolů je nepozorovatelný nebo velmi, velmi jako špatně pozorovatelný. Pořád si myslíte, že je to v pořádku, že to řídíte, že se to nestane? A najednou to je. A stejně tak dlouho vlastně trvalo nepozorovaně, než jsem se z toho dostal. Ale řekl bych, že pro alkoholika je daleko, daleko hrozivější. Třeba jsou úrazy, jo, které mohlo dojít, nebo které byly a které mohly skončit prostě velice špatně, jako tou smrtí, kterou jste zmínila. To znamená pády od někud? Třeba pády od někud. Jak se cítíte po roce a půl abstinence? Jestli je to pocit vítěze, anebo jestli je to pořád probíhající, řekněme, závod? Já si myslím, že v tomhle tom není nikdy nikdo vítěz. Nad alkoholismem se nedá zvítězit, dá se to pouze respektovat a přijmout. A také se s tím nedá bojovat. Je to prostě něco, co se stalo mojí součástí. A já vím, že prostě některých věcí se hold nemůžu zúčastnit, nebo některé věci si nemůžu dovolit, nebo musím si je odepřít, protože by pro mě prostě to byla cesta zase zpět a na začátek a ten restart by byl daleko, daleko horší, nebo je v podstatě daleko, daleko horší vždycky, jako pokaždé, když se člověk vrací zpět, nebo tedy recidivuje, jak se říká odborně. Jaké věci to jsou, které by mohly být znovu spouštěčem a před kterými si stavíte tu zeď? Nemusíte být konkrétní, jen obecně, co vlastně to je, co může být znovu spouštěčem. Protože já jsem četla, že dneska už vám nevadí být třeba v prostředí, kde alkohol je. Ono to vůbec není o tom alkoholu, si myslím, o přítomnosti alkoholu, ale o těch vnějších a vnitřních spouštěčích, zase používám odbornou terminologii, to jsou situace, které ve vás můžou prostě vyvolat nějaký stres, jehož následkem potřebujete nějakou úlevu. Takže a ta úleva, to tělo je zvyklý na tu úlevu tím alkoholem nebo prostřednictvím alkoholu. A je to nejsnazší řešení, jsou ty dráhy prostě v mozku vybroušený, vybudovaný a člověk k tomu tenduje. Jo? A myslím si, že dneska je pro mě důležitý se vůbec nedostávat do určitých okolností, souvislostí, které by mě do tohohle vháněly. Typickým příkladem je třeba pro mě v současné chvíli divadlo. Jo? Nic mi vlastně dlouhodobě nespůsobovalo takovej stres jako divadlo, jako hraní divadla, přemáhání se, vnitřní znásilňování se. Když se vám nejméně chce, tak musíte, jo. A tohle vlastně jsem zpětně zjistil, že mě strašně, strašně jako sebralo. A že jsem nikdy nebyl jako suverén a musel jsem si tu suverenitu dodávat prostě třeba tím alkoholem. Divadlo asi něco zrcadlilo. To divadlo už možná byla jenom taková platforma, na které se ten stres nesl a ze které se odrážel a nějakým způsobem vás zneklidňoval. Dovedl byste pojmenovat, aniž bych vám chtěla dělat psychologický rozbor, ani bych na to samozřejmě, nejsem na to kvalifikovaná, ale mě by zajímalo, jestli jste dokázal pojmenovat, co bylo pod tím divadlem, co byla ta příčina, že vlastně zrovna v tom divadle se to odráželo nejvíc a že vám to působilo ten stres. Co vytvářelo ten tlak, který byl pod tím? Pocit odpovědnosti, nebo i tlak třeba kvůli rodičům, kteří byli herci. Jsou to klišé, ale... Ano, ale je to dost dobře možné. Já jsem nikdy takhle hluboce tu otázku si nepoložil, nebo ne, ne,
nestavil jsem to tímto způsobem. Samozřejmě, že to je snůška, prostě celý balík problémů, který si člověk nese od dětství, jistý pocity ukřivděnosti, nenaplněnosti, nebo naopak pocity toho, že něco mám naplňovat a nejsem dostatečně dobrý. Jo, je toho spousta. A pochopitelně, že je to i o základním nastavení člověka, který v sobě každý z nás máme, a je potřeba mu dát průchod asi správným směrem. A otázka je, jestli já jsem se vůbec tím správným směrem vrhnul v prvopočátku. Vidím to dneska na svých dětech, který se snažíme důsledně vychovávat tak, nebo dávat jim volný prostor, ne samozřejmě naprosto bezmezný, ale aby byli svobodní, a když jeden je pomalejší a druhý je rychlejší, tak si říkáme jasně, proč teda toho pomalejšího zrychlovat záměrně, proč ho nenechat v jeho světě takovým, jaký je, protože tím mu budeme způsobovat prostě nějaký stres, který evidentně někde potom se objeví, a myslím si v naprosto nečekané formě třeba.